Takže dámy a pánové, vítejte u další Mafie. Tohle už je, myslím, třetí epizoda. A v dnešní epizodě nebudeme dělat nic jiného, než rozvážet lístky. Dle mého názoru je tohle absolutně nejtěžší mise, která vůbec může existovat. Ne, rozbito okno. Takže vím, vzhledem k tomu, že jak jsem špatný hráč, že to tak 100x po 7. Takže vám tu dám jenom nějaký sestřih z toho, jak to budu vozit. První benzínku máme hned tady. Dám vám jenom sestřih z toho, jak to budu vozit ty lístky. A až to dodělám, tak pojedeme normálně pokračovat dál v dalších misích. Tyhle, co jsem si to vzal za auto, to auto je absolutně hrozný. Tam uběhla půlka času a ani jsme neprodali ještě první lístek. To je fakt paráda. Fakt paráda. Prosím. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacino. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malý tajemství. To by mělo být. Tak ale zaber trochu. Dá jsem si malý auto schválně, aby to jelo rychle. A vůbec to nejede. Je mi jedno, jestli po mně půjdou policajti. Prostě to musím zvládnout. A ještě tady na to té kuské cestě, kde to tady klouže jak svině. A no, hlavně, že hudba hraje, že? Výstup. Uní. Dobrý. Volná cestička, paráda. Takhle si to představuju. Takhle si to představuju. Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Jak všichni ti borci jsou stejní. Všichni vypadají stejně. No, to vůbec ale nevadí. Je to přece jenom stará hra. Je to přece jenom stará hra. Tak. Ty debile! Většinou to bude sestřih z toho, jak nadávám, takže... se děšte. Velice nevhodné pro diváky mladší 15 let. Tady má jenom stejný auto, jak bych. Stejnou lokomotivu. Tůjní policajte. Já držu už hubu ty v tom rádiu. Ale známá písnička z Mafie jedničky. Ne, já jsem si zablokoval nastup! Nastup do toho auta! Tady, nastup! Proč to tam není? Jasně, že jdu naopak. Jasně. Tak ale jeď! Prosím. Ne, nakladák, nakladák, dobrý. Ty se dá už řídit. Do prdele. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, chámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Fajn, to byla poslední. Dobrej. Aspoň nějaký prachy jsem dostal. Měl bych se vrátit. Čo? Poslední? Tohle už byla poslední. Aha, ok. To je asi nějaký zlepšení na tu nižší úroveň, obtížnost. Na tu nižší obtížnost je to asi lehčí, že jsem nemusel doprát tyhle dva. Tak to je v pohodě, to je dost dobrý. To je super, dojedem za Joe Weekem. Zatím plus to prdem za straným, co má samý borky, je bohatý a my jsme byli v armádě a máme hovno a ještě nám dluží zlatnictví. No, nevadí. Jak je to daleko? Přes celou mapu? Ach jo. Paráda, fakt paráda. Kolik jsme vůbec vydělali?
Je, no určitě to bude přes stovku. A. Já sleduju rychle jedoucí auto. Ale běž do prdele. Rozumím. Co, když mi to ukazovalo tady? Bude ztrát. Děláš si ze mě prdel. Děláš si ze mě už kurva prdel. Co se tady útočit a káča v čepici? Nebo jak se to říká, tak nějak. Tak, pojedem se pěkně přes most. Teď mi přišla zpráva. Nádhera. Dnešek nemůže být lepší. Ty lístky jsem ale teda čekal, že budou těžší. To jsem čekal hodně těžší. Tak a jsme tady u Joe a Bramboráka. Jedu. Nádhera. Běžíme tam, tak jsme dojeli. Snad se vám ten sestřih líbil. Jak jsem nadával, vrážel a ničil, ale taky prodával. Tak, trefím to správně. Jo, správně. Projdeme tady. Kde je? Máme jít jako spad, jo? Tak jdeme spad. O, nejdřív si doplníme ještě zdravíčko. Nádhera. V každé jiné hře by vám pivo ubralo. Zdraví, tady vám ho přidá. Je vidět, že to je česká hra. Jde to vidět. Kapitola 4. Už 4? Další pivo, hned od rána. Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. Dobře, dobře. Jdeme k Freddymu. Jdeme na to. Pořád mám jenom jedno to samé oblečení. Už třetí den to nosím jak prase. Se tam rvou. Tam je asi tam ten pes žere toho bezdomovce, ne? Nebo zežral ho. Dívejte, jak se tam válí na zemi. Tak. Kam teď? Pro autíčko, stavíme se pro autíčko naše. A zajedem do baru. Si te říkal večer. No, to není moc pěkný. Ještě horší. Myslím si, že tohle bude lepší. Jedem do baru. Tady posloucháme v rádiu klarinety. Co to bylo za lak? Po silnici jedu. Kde bych jel? Po trávníku jezdí nebudu. My jsme v GTAčku. Jedu, bábo, nevidíš? Tak vrátíme ho tady zpátky, to auto, kde jsme ho vzali. Srazíme hodiny. A jdeme. To žukáš, co pro mě máš.
A hele, koho to sem čerti nesou. A kde jsi zakrabil, valil ses celý den v posteli? Jasně. Ale snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Pivo. Kafe. Aha, kafe. Nevadí. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. Co to je za snídače? Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina, posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám. Dobrý, to už jsme dělali. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. Tak si je vydělej. A myslíš, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedeme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádný hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. Dobře, to zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevymění ani žádnou. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo. Telefonní firmy? Vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. No, tak počkáme. O 6 hodin později. To jsme 6 hodin seděli v restauraci a chlastali. Tak jdeme. Barbarosy. Nebo jak se to jmenuješ. Tady je moje autíčko z předešlého večera, co jsem si ukradl. A jdeme vykrát něco. Tady v Mafii je víc akce než v tom GTAčku. GTAčku prvních 10 hodin nebo kolik jenom jezdíte. Tak co, jak to šlo v přístavu? Zas mi do toho kecá. Myslíš s Derekem? A tady nedeme vykrádat zatímství. Po 2 hodinách. Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobnost. Odírá ty chudáky z doku, stejně tak jako předtím jeho tátu. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? Nenutil. On ne, ale moje máma. No, matka. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Dobře, budeme se držet Dereka. Uvidíme, co pro nás bude mít příště. To auta se čudí, jak z továrny na pneumatiky. Čudí se z továrny na pneumatiky vůbec? No, to je jedno. Jedem. Jedem pěkně vykrát zlatnictví. Budem dělat, že něco opravujeme. Budem opravovat telefonní dráty. Kde jsou titulky, hoku? Ty nějak zmizeli. Furt mi zas někdo píše. Malý moment. Drž už hubu, kurva. Sorry, že jsem dneska tak nahypovanej. A že zavolím někdy pár zprostěhálen. Ale když si dobře vyspíte, tak to jde samo. Dávej si bacha. Ty si dávej bacha. Tak, ukáž, to je to zlatnictví, to není to, co jsme vykradli, to je asi nějaký jiný, tak za to asi nemůže mi. Tak, zaparkujem tady a jdem opravovat. Ježiš, mi to musíme páčit ještě, jsem nevěděl, že zámky jsou všude stejný, jak na autech, tak normálně tady. No, možná ve 40. letech, teď už je to určitě jiný. Žádnej dubbing nic k tomu, jenom tady najede auto. Jsi myslel, že to bude vykrádat. Co to sakra je? Dobrý. Hojte chlapi, policajti tady budou každou chvilku. Makejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílenej magore, co tady kurva děláš? Barbro, ty hovado, co tady děláš? Hele, jdeš pozdě, šéfe. Už ti tady nic nezbylo. Vypadni, tlustěchu. Tohle je náš kšeft.
pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Bránu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo toho bych to tady zapadl. No, policajti už jedou, zatímco my se tady budeme hádat. Loupání 10.31. Tady už 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajti. No, už jsou tady. Miliš mi prdel. Kurva, musíme vypadnout. Jdeme. Oni zatknou je teďka. Kreténi. Neměli tam najíždět. Na co sakra čekáte? Jak se dostal tak... Jak se dostal tak daleko? Pak musíme vypadnout. Já se snažím. Běžíme. Dobře ti, policajti. Nepovídej. Kam teď? Tady vylezem. Už nás hledajou. Tak co, otevřeš to? Aha, on to vykopne. Zavřem dveře. Vidíš záda, já otevřu ty zasraný dveře. Nepouštěj ke mně ty hajzly. Nazdar. Zdrž je ještě chvilku. Ty jsem nic neudělal ještě. No tak ty svině, otevři se. Tady nikdo nepůjde. Vyzíme vy to, pojď. Jdeme. Jdeme. Tady nahoru předpokládám. Stát! Policie! Nemáte kam utéct! Kde? Nevidím. Jsi myslel, že na mě bouří... bouří. Že na mě míří bouchačkou. A nikde nikdo. Tak, pěkně to vyběhnem ty schody, kolik to má pater. To? Prdele, slepá ulička. Neumíš to vykopnout? Či se kopá Gčkem, ne? To ti moc nevyšlo, hochu. To ti moc nevyšlo, pohní. Kdybych to páčil já, tak už to je. Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. Nazdar. Běžíme. Přebijem. No tak vy to pohní, prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej led. Jednou uklouzne a je po nás. Kam zaběhl? Já do basy nepůjdu. Už jsme mohli zdrhnout. Já za chvilku půjdu, jestli budu ještě s tou chvilku pracovat, ty ošouste jeden. To byla jasná hlava. Jo, jasně, je v pohodě. Makej! Dobrý, jdeme. On by zdrhl, on ještě zdrhl, ne? Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Jak mám pohnout tady? Tamhle, když bych mňápnul, tak je po mně. Do prdele. No, co tě to napadlo, ty pitomečku? Mám pocit, že jsem se posral. Tam zmizeli. Museli jít tudy, seržante. Kurva. Co, však jsi teďka viděl? Tak nedostávám dost zaplaceno. Však jsi teďka viděl, jak tam jdu a najednou se tady teleportoval? Tudy, tak bychom se měli dostat na ulici. Dobře, jdeme, jdeme. Ale jsme hledaní. Dozvěti, policajti. Takže musíme rychle uniknout. Stát! Přebijem. Policie! Nemáte kam utéct! Kde jsi? Aha, tady. Nějaký chlápek s brokovnicou mě tu nebude srat. Já se úplně na piču kryju, že? A zda rozvádne, mají bez krytí. Dobrý. Jdeme. Tady se ty životy tak nádherně rychle obnovujou. Hotová pohádka. Další. Kde? To si tam? Jo, tady je. Čau. Ještě někde? Tady. Už to skoro mám. Zdrž je ještě chvilku. Když tam teďka doběhl, jak to už můžeš hněd, ty. Zase přebijem. Co teď? Tady hej, nikde nikdo. Hej, kde to vázne? Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomý kreténi. No, to neuvěří. Do čeho jsem se to zapletl? Jako konec, jo? Jdu hajzlo, fízle! Nic jsem neudělal! A pak, že Irčani mají štěstí! Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. No, Italové jsou chytřejší asi, co? Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem! Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel. Budu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Děkuju. Děkuju za podporu. Tady se to dá nějak udělat, aby vás nehledali. $1000. To je pěkný. To je dost pěkný.
tady je slepá. Takže to musíme obejít tady předkem, ale všude jsou policajti. Tam je policajt, takže musíme jít tady. Tak, tady ukradneme nějaký autíčko. Aby si nás nikdo nevšiml. Tady už je složitější zámek. Dobrý. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Nádhera. Potvrzuju. Rychle pryč. No tož to nevím, jak jim teda uniknem. Jak si mě teda všimli? O, nepovídej, že jsem hledám policii. Jeď, prosím. Děkuju. Oni asi rozpoznávajou lidi podle oblečení, ne podle obličeje. Takhle kdyby to bylo v dnešní době, tak... Tak je... Kriminalika v rozvoji. No, asi v rozvoji. A už nás přestávají hledat cesty. Žádám o vytvoření zátrasu na straně Uptownu. Víc, proč si to chceš, já vidím. Teď je to daleko. Zas přes celé město. Nádhera. Ale tady by... Je tady někde... Tady máme hnedka. Tu máme obchod s oblečením, takže bychom si mohli koupit nějaký oblečení, ať nás nepoznajou. To by bylo celkem fajn. Já u nás nesmím uchytit do té doby. A kurva, policajt. To by ale nebylo dobrý, kdyby mě teďka viděli. To by nebylo vůbec dobrý. Do knajpy. Tady jsou všude ti policajti. Rychle, zalez tady do uličky. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. No super, vraťte se na stanici. To jsem přesně potřeboval. Běž na tu stanici. Děláš si ze mě prdel? Tady nikdo není. Nikdo tady není, pane. Zalez už. Ach jo. No já to tady asi střihnu. A uvidíme se, až jak dojedu tam za tím Joeem, protože... Nebo kam to máme, nějaké hospody nebo za Joeem, to je jedno. Protože to by zase tady bylo na 2 hodiny. By mě zajímalo, jak mě můžou poznat v tom autě. Je to celé zamlžené, zaprasené. Co je to? Já nic. Ale nehledají tu značku, takže to je dobrý. To je dobrý, že nehledají tu značku. Tak, už tu jsme. Tady jsou v tom baru podělaným. Nebo u Joe, jo, u Joe'a, jedem u Joe'ovi. Už jsme tady pěkně u Joe'a. Je, moje auto. Výstup, než si toho někdo všimne. Doběhneme tu. No, zavoláme pohřebáka. To bude asi... Kurva. Zas mě začali hledat. Tohle nikdy neskončí. Ha. A hovno. Nepoznal jsi. Vyběhneme tady na vrch. První patro. Otevřeme dveře. Přesklíkneme se, aby nás nikdo nemohl najít. Za to toho starého smradlavého oblečení. A zase jsem tady špatně. Jdeme spát. Noční šichta. Kapitola 5. Tady fakt ty kapitoly jedou po jednom díli. Dílu. Po jednom dní, to jsem chtěl říct, jo, po jednom dní. 20. února.
Nazdar, Hezone. Nazdar. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Fredymu. Aha. Dobrý, dobrý. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Určitě. Uvidíme se příště. No, to bylo něco. No, to bylo. Už můžu dostat nový oblečení, furt mám to starý hnusný. Tak, jeden k Fredymu. Nevím si podívat k Fredymu. Tady nic novýho v okně. Ten pes už odešel. Už tam toho bezdomovce asi zežral. Ty do prdele! Ty krávo debilní! Okamžitě pojď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny! Prosím. Hele, není to ta Joeova holka? Teda jedna z nich? Ty jsi mi nabourala auto! Já ti rozmátím. Jak Superman se tady doskočil. Kde je? Tady. Jsi moje zasraný auto! Tak hele. Hej, frajere, vyser se na to, jo? A kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co kdybys, kurva, držel hubu a tahl do hajzlu, dokud mám dobrou náladu, co? To je tvoje osobní děvka, nebo co? No, prosím. Pokud nezaplatí, ona zaplatíš ty! Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď, kurva, vypadni. Přesně tak. Já? To bylo to slovo. Nazdar. Jo, ty chceš ještě vlátit? Dostaneš. Hochu, dostaneš. Bum. To ti moc nevyšlo. Díky, fešáku. Máš to u mě. Nechceš se ke mně stavit na kousek koláče? Teďka ne. Jo, díky, ale hele, já... Teď jdu na oběd. Určitě by ti chutnal. No nic. To určitě. Já taky musím. Tak příště. Čauvec. Měla 50 babek. Nádhera. No nic, my si tu odjedem. Do toho nastoupíme do kradeného auta pěkně. A zajedem si tady na oběd. Nauč se řídit. Ty se nauč řídit, holka. Jinak pokud jste si mohli všimnout, tak jsem slumil zvuk u aut a u zbraní. To je vlastně všechno v jednom. Nevím, jak se to teďka jmenuje, můžeme se podívat. Nastavení, audio. Stumil jsem vlastně, ty efekty jsem stumil na 10%, protože se mi zdálo, že to bylo dost nahlas. Jenom abyste věděli. Tak, co pro nás máš? Tak co, jaký je ráno? Dobrý. Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl bych si s tebou a Joeem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, Nazdar. Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca, posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já, a mrzni sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Narazili jsme na Jirčany. Dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Pravda. Takže... přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. A ten je? No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že to potřeba udělat. Není problém. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, kteří mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý prezident, jo? To no, znám se s ním osobně. Jo, ale teď mluvíš o něm, čourech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ty chceš zabít? Rozumím. Naše občany? Fajn. Potřebujeme chlapě. V tom taky není problém. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. My tam ještě nejsme? Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. Co to je za hovadinu? A kolik to je? 5 000 na jedno.
Kurva, to je pořádný balík. No tak to je. Nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Tak někdy jo. Vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Nazdar. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, je to pod kontrolou. Henry má... Já si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Takže náš šéfis má šéfa. A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Zajímavý. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale díky. Potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Nádhera. Je ten šťastlivec. Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. A, ne, a můžeme? Můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Aha, dobře. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Dobře. Jak to uděláme? S MG-42. A kde vezmeme ten MG-42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malej obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. Takže se sejdem se starým kolegou. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Tak jsme dojedli a můžeme si vyzvednout ten náš kulometík. Naschle. Nazdar. Tady máme naše nádherné auto. To samé, co jsme ukradli, ale zelené. No, toto jsme ukradli taky. Ale to nevadí. Tady se něčím měnila, měli ty rádia tímhle? Jo, vypneme rádio. Už je to sere to poslouchat všecko dokola. Jako ta hudba je krásná, ale furt to dokola poslouchat, taky není to nic dobrýho. Vůdní nákladňáků. Tak, jedem. Ty z něj škrábnul. Kolikrát ti to mám opakovat? Já umím řídit. Ta ženská mě snad sleduje. Vždycky, když nasednu do auta, tak přijde a nauč se řídit. A začne valit takové hovna. Přitom já jsem stejný veterán z války, který řídil jeepy a tanky a všechno tohle. Nádhera. Tady bude kopeček. Skočí to auto? Skočí. Zbohatní nebo umří v letu. A zbohatl jsem snad? Nedostal jsem ani korunu. Tak. A teďka to najednou jde pomalu. Už jsme tady. Zaparkujeme to tady v téhle nádherné uličce. Pěkně to zařínčelo to auto. A můžeme jít. Jak tu ještě zvonit? Jo, co je? Henry Tomasino mě posílá pro to, co si objednal. Tak polez. Jdeme. V té době už měli takové vzučáky na otvírání. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo, to jsem já. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG-42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. To opravdu nádhera.
hráže 7,92. 12 výstřelů za minutu, nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů, 1300 metrů, dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit, ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky. Dobrý, my to zvládneme. Taky mám svoje odsloužení. Ale nekecej, fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika. Na Sicílii. Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednoce? 504. Paragánská. Kurva, ty jsi byl paragán? Jasný. Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile. Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž. Ty se nedávají jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Tak jsme si pěkně pokecali. Ty se přelízal přes plot a vypíchl ještě furt jsem si jako zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně. Jo, a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, hey, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Ne, přišel tady jsem pěšky, ty. Rád jsem tě poznal, Harry. Houchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Ježíši Kriste, takže zas budu nosit bedny. Hej, a dávej si tam venku bacha. Přišel jsem tu k mafiánům, abych dělal nějaký pořádný prácičky a stejně pořád nosím bedny. My dostávám nový auto. Takový problém to byl na začátku a teďka se tady ty auta rozdávají jakoby nic. Hop to tam. Ještě říkal, že by tu měly být nějaký náboje někde, ne? Ukaž. Nikde nic. Kašlem na to, jedem. Tak, vyjedem tady na uličku. Tady zase někdo uklouzl. Umím. No, tady bych to dneska ukončil, dámy a pánové. Na střílení toho chlápka se podíváme příště. Děkuji všem za zhlédnutí. Přidávejte odběry, komentujte, dávajte lajky, dislajky, všechno tohle z toho dohromady. Já se s váma loučím zatím a nazdar.